Proč asi, abych ji mohl rozveselit? To jsou dotazy, za co vás platím. Za dotazy. Dobrý večer. A bombony? Bombony? Aleksandr Rýma, mladší dáma, s kamerou druhé vydání v nákladu 60 tisíc, vytiskl mír novinářské závody 89, národní podnik, cena 7 korun, 50 V divadle měla vždy napřed prstní své lože kytici kamély. Jako znamení pro její milence byly kamélie 25 dnů každého měsíce bílé a 5 dnů červené. Rukou pak vždy měla kukátko, kterým jen málo kdy směřovala na jeviště, a bombóny, které pořádala rychle a pravidelně. Když Margaret dostala bombony, vzala je se samozřejmostí člověka, který je zvyklý dostávat a nedarovat. Tak mluvila se k uchu své přítelkyně a něco jí špitla. Poté se obě hlasitě rozesmály. Já neznám.